Zaškobrcem o nějakou spartňanskou nohu, takže jasný kontakt, jasná penalta. To chtěli, no, oni už jednotný pan na těch atlet mi říkal, že to bude zkoušet taky a zkoušel to dvakrát, ale podle mě to je trapný. Jsem to viděl sám, já nevím, jak to bylo v televizi, ale já jsem byl prostě mě nalít a to pro mě, a to může být stejný tady na té straně úplně. To se právě chtěl tam naopak na druhé straně. Myslím, že jsou to bylo jak mohli jsme to je 50-50 a prostě, ne, nevím, nebudu k tomu nic říkat už, radši. I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad.